Josef Douša! Vy jste Douša? Josef Douša? Douša! Tak prosím, pojďte. Tak Douša. Ano, ano. Jak pak jste star, pane Doušo? U Haliče jsem sloužil. Douša, Josef. Dobrá. Nedělá špatný dojem, že? Ano, takový starý bodrý voják. No jen si nemyslete, pane kolego. Vojáci lišáci. Takovýhle se museli učit šidit i smrt. Mají hodní dobrou školu, šidílkové. Prodělal dělostřelecký útok a výbuch prachárny. A sluch prý ztratil po výbuchu miny. No, přece bych jen pana Doušu podrobil malému testu. Testu? Co máte na mysli, pane předsedo? Jak je známo, pane kolego, žádný hluchý člověk se neudrží ani na levé, ani na pravé noze, protože smysl pro rovnováhu je u skutečně neslyšících výrazně narušen. Mě, pánové, tak nedostanete. Musí to být pravá! Já mám totiž pravou nohu kratší. Nohu si zvolte. Tak to by bylo. Jsem spokojen, pánové. Za své praxe jsem, pane kolego, vyšetřoval asi 20 hluchých. 11 jich bylo simulantů. Právě ty jsem nachytal na tenhle trik, na ten nesmysl o narušené rovnováze. Padali mu tu jako hrušky a to jste měl vidět, jak je odtud dál. Ale tady panu Doušovi, pánové, můžeme invalidní důchod. A to bez jakýchkoliv pochybností přiznat. Prosím, můžete jít.